Ahoj, drazí diváci a divačky, začíná další video, tentokrát je to rozhovor s Petrem Juračkou. Ještě než se rozeběhly kamery, bavili jsme se o tom, že v rozhovorech nestříhám a zůstávají v naprosté většině v takové podobě, jak se to natočí. Ale stejně je potřeba ve střižně stříhat záběry z jednotlivých kamer. A to dělá nejčastěji moje žena Jana. Takže jsme oba s Juračkinem zdravili moji Janičku, aby to nakonec stříhal Pavel Šístek. No, tak to prostě na světě chodí. Prosím, dejte mi like, dejte odběr, ty internety nás aspoň budou brát víc vážně. A pokud byste mi snad dokonce po tomto videu chtěli dát větší podporu, pošlete mi dárek na uvedené konto, anebo se přidejte k Patreonům na www.patreon.com/Petr Horký. Zdravím se do střižny. A ve střižně poznám, co tam ten Juračka říkal. Poskumalím si to. To máš jak teorie relativity. A to máš jak netopírama. Netopíra nahráváš, ale neslyšíš ho pořádně. Musíš si to zpomalovat, aby to slyšel. Jo, aby to šlo. A co je aplikace, že ti to vlastně přehrává zpožděně a pomaleně, takže slyšíš netopíry, no mají jako v reálném čase. To je super. No, takže máš mikrofon, dáš si ho do telefonu, dáš si sluchátka. A dělal jsi to někdy? A jaký to je, co dělají netopíry? A mění se rychlost toho tití nebo výška toho tónu? No, ona se věci, jedna je echolokace a druhá je to komunikace. Jasně, jasně. A tomu jako nerozumím úplně. Ale když máš tu aplikaci, tak to ještě jak ti to pouští, že to slyšíš, jak ti to už jenom vypisuje za tabázy, ty to jsou netopíry. To je super. No, to je skvělý, ne? To je úplně úžasné. Ale že ty jsi fakt jako na louce, ty slyšíš večer jako nad rybníkem, a ti napíše tolik a tolik druhů si pozoroval s takovou pravděpodobností, že jo? Chceš to odeslat do Citizen Science, to je jasný, že? To je úžasné. Co je to za aplikaci? Nevím, nějaký poslouchej netopíra, něco takového v angličtině. To je dobrý. A vlastně přispíváš, že zhromažďuješ data? Jako pro bývá, jako třeba já mám v telefonu že aplikaci na to nasledování kytek, na poslouchání ptáků. A to funguje tak, že ty si to nahraješ, to zvíře, nebo vyfotíš tu kytku, a chceš od té aplikace, aby ti to jako určila, že jo? Yes. A za to platíš to, že ty data ale se použijou na ten výzkum. No to je dobrý. No, to je super. Já jsem si o tobě myslel, že ty všechny ty zvířata a kytky poznáš z hlavy. Že to uvidíš a řekneš, on to samozřejmě. No, ne, a ty jsi bio. Jako jo, hele, včera jsem tvrdil, že je to podběl a byl to nevěc. A vidím jako, tam jsem se přeřek. Uzdol jsem dětem tvrdil, že to je tapír a on to byl nosál a ono naopak a už ne. A to je nesmírně uklidňující vědět, že i pan doktor, já popularizátor vědy se někdy splete. Mám plný predpoznám, jako pár setky. A neštve tě to? Ale ne, protože lidi, co to poznávají, tak tomu obětovali strašně moc a já jsem to neudělal. Jo, je to fakt potřeba prostě se tomu úplně položit, aby to člověk dával. No, poznáváš na celou skupinu. Jako stejně jako nepoznáš ty... Jako žádný korýšovok nebude znát hmyzy a žádný entomolog nebude znát kytky. A co si s toho poznáš? Takhle bůček na talíři. A co, ne, co opravdu poznáš? Plísně, nebo co poznáš? Ne, když bude taky korejše, mikroskopický český. To je jako docela dobře, už mám naučený, tak to jako, ale s mikroskopem, že jo? Jo. Jako ty jako jo. Takže na holky machra neuděláš, že bys nabral vodu a o, to je pozoruhodné, tady vidím spoustu. Jo, ale nějakých... řeknu, že to tam vidím. Jo. Tady nemůžu uvěřit. Jo, to je jak krokodil Dandy, jasně. Jo, jako, půl dvanácté, podle slunce. Takhle, já poznám, jako docela, jako s mikroskopem, ale celou slupičkou, takhle. Oni tam vidí tečku a já tam jako trošku... A tak hlavně ty jsi ženatý muž, tak co bys oblboval holky, že jo, to vůbec. Okamžikem ano, člověk řekl ne všem ostatním ženám světa. Jako je to tak a tam už pochopila dávno, že mě nevěřit nemůže nic, takže jako pohodě úplně. Ne, počkej, já naopak jako vaši rodinu mnohdy vnímám jako vzorovou, děcka úplně perfektně napojený, kolikrát jsme se společně potkali s našima dětma společně na přednáškách, fungují bezvadně. Já jsem na sociál, že jo, a to je v pohodě. Ale tak s tím si tě Zuzka brala, ne? A já nevím, ona má taky trochu sociál, tak asi jo. A tak my jsme spolu od 16, že jo, takže on se strašně moc změnilo od té doby. Pravda, to si teďka vlastně pamatuju, že moje Janička si povídala s tvojí Zuzkou. A nějak přišlo na to, že Janička věděla, že si bere cestovatele a Zuzka říkala, no ale já jsem to nevěděla. No, ona se takhle zbláznila s časem. Ona si myslela, že jako já budu biolog, budu v mikroskopu a budu si že jako sedět doma prostě a jezdit se do Prahy na mikroskop, no tak, což jako dělám, ale... K tomu ještě maličko další věc. Maličko se to jako zvrhlo. Trošičku nahoře a maličko na bicyklíčku. Maličko, fakt jako decentně. V mojí sociální bublině já jsem pořád doma. Jasný. Jako ty jsi mě ptala, jestli opravdu musíme to zvát na 8000, jestli už by je to nestačilo. A já jsem řekl, že nestačilo a řekl, tak ne, no. Celé k obědu a takhle. Prostě fakt už, a takhle to dala Zuzka. Už nemá, tak ona, jsme spolu 20 let, že jo, tak ona prostě ví, že to mám v hlavě a potřebuji to dokončit, jinak nedám pokoj a budu nerudnej.
nepříjemný a nespokojený. A prostě tak si jeď a se vrátí. No. A ty jsi byl teďka loni na 8000? No, na podzim, no. A to právě nevyšlo. Nějak se to nepovedlo. Nějak mi to nevyšlo, ale já od týdne jsem úplně jako jinde, doufám. A co se nepovedlo? Pojďme to rozebrat. Běželo to Facebookem, mluvilo se o tom, ale až to někde je pohromadě pojmenované. Jako je tam strašně moc neznámýho. A to, co víme, co bylo špatně pro mě, je to, že vlastně track, který jdeš do bejzu, nebyl schůdnej z větší části. Takže jsme museli vstát s helikoptérou, nabrali jsme trochu víc výšku. Takže skok ve výšce? Jo, já už jsem to nedohnal. A jsme na Manaslu, na cestě, no. Na Manaslu. Ale jako je fakt, že to přišlo hrozně brzo na mě, jo, že ve 3000 mě už to jako vždycky má. A stalo se ti, bylo ti zle, bolela tě hlava, co se ti dělo? Jo, byla jako malá saturace, že jo, kyslíku, špatný spaní, bolesti hlavy. Měřil jsi saturaci? Nácnost, jo, pořád. Kolik jsi měl? Tak 85, 82. Přes den to je v pohodě, já to vydechám, když někam jdu, to se dostanu na 95, ale večer, když usneš, tak je to problém. A když jsme pak lezli vejš, tak šup, a ještě horší, a ještě horší. A pak byla nejhorší noc, byla teda v basecampu. Uh-huh. Tam to je 4800 a to je vejška, já jsem se schopil jít zabíhat v Pakistánu třeba byl. Jako. A tam byl vynikající dlouhý track a to tělo se zvyklo a jsem tam byl úplně mega nastavený. A teď jsi byl skokem. A teď to byl skokem. Ale v tom Pakistánu v 6300 jsem lítal dronem, měl jsem chuť k jídlu, prostě srandičky, žádný bolesti, fyzička silná. Já jsem mohl jíst i vejš, kdybych na permit, jako uh-huh. Vybavení. A tady mi to právě nesedlo kvůli tomuhle. Na Amarablamu tam samozřejmě problémy. Na prvních, jako... Počkej, pojďme ještě zpátky na tom Manaslu. Co se dělo? Začal jsi mít problémy? No a tak jsem to jako nějak překonal. A místo třeba, abych se stoupil a dal si ještě jednu noc dole a zase jsem vystoupil. Tak a jsem překonal tam... to jako tím, že jsi zakousl. Že jsi řekl, to bude dobrý. Brufen. A strašně moc kafe. No, moc brufenu. Aha. A pak už zabíral brufen, tak šel Nimesil, ten je horší, že jo? A jako utlumuješ tu bolest. Pak jsem se srovnal, už jsem byl bez prášku bejsu, takže fajn, že jsme do jedničky, zase pruser. A tam jsme se právě jako tam je jediná věc, že já mám, že jo, můj hlavní učitel Honza Tráva, kdo jiný, že jo, když takový jako týpek jako on může jít na 8000, tak říká, tak můžeš taky vlastně. Je to super kluk, souhlasím. A on má prostě úplně jiný přístup k tomu lezení, než bych měl mít já, si myslím, protože jeho tělo je jiný, prostě tak to bývá, jo. Uh-huh, uh-huh. A on jde prostě do jedničky, on tam blbě, tak je nám tam blbě oběma a my jsme tam celý den a ještě jednu noc a pak už je to lepší a jde se nahoru. A já myslím, že teďka letos chci sledovat úplně jinak ten tradičnější model. Vyběhnu nahoru, dám si kafe, běžím dolů. Druhý den vyběhnu nahoru, jsem v pohodě, přes tím noc a jdu dolů. A budu to běhat, kde byl nahoru a dolů. Uh-huh, uh-huh. On tráva je trošku jiný. A nechce to dělat. Jo. Nechce běhat nahoru, si přijde se jak trotl prostě. No, mě to jako nevadí. Ještě zpátky loni na Manaslu. Ty jsi teda se narval práškama a šel si dál. Co se dělo dál? No, šel jsem na ten první kolečko do jedničky, všechno špatně a místo, abych se stoupil, tak jsem tam byl prostě dvě noci. Zvracel si. Bolesti hlavy. Kdybych blil, tak jdu dolů. No. A já jsem měl chuť k jídlu. Srdeční akce, dobrý? Všechno, srdce v pohodě, spánek budíš, hodinky teda řekli, že jsem nespal, ale tepovka v hezlu. Uh-huh. Jo, klidovka, mám ty normálně, když jsem tak mám třeba 48, 52, uh-huh. Něco takového. Super. Tam mám typovku 85 v klidu a v noci uh-huh. 90 třeba, ještě uh-huh. víc. Jako, uh-huh. A nejde uh-huh. to pod 80, jako, jo, že 90 třeba celou noc, 80 jen, když se jako fakt vyzenu, prostě někde předstanem, když mám třeba taky to jídlo. Tak to je takový, jakože to mě to jako rozhodilo. No a byl jsem tam dvě noci, šel jsem do dvojky, uh-huh. zase dvě noci a zase byl blbě. Uh-huh. A já jsem nevěděl, bolelo to strašně. A já jsem si jako myslel, že ta bolest, jako já jsem, prostě tak, vždycky to bolí ty kopce, tam nejdeš, uh-huh. Tam prostě jdeš s tím, že to bude bolet, prostě víš to. Je to tak, no. Ale nevěděl jsem, jak moc to má bolet, no, tak jsem si myslel, že tuhle bolest bych měl zvládnout a už to bylo moc. Co se stalo? Šel jsem do trojky, to byla prča. Jsem to možná asi neříkal, víš? Povídej. Já jsem přistával ve trojice drona do ruky, takhle, a vždycky přistávám do ruky, že jo? A najednou všude letěla krev, jo? A uh-huh. já jsem se tomu tlemil, než jsem pochopil, že to je moje krev. Uh-huh. Jsem drona takhle vzal, ruku jsem dal do sněhu, drona jsem uklidil, přijel jsem ho kapesníkem. Měli mi dala nápas, jednorožce, takže dobrý, že jo? A... Nápas s jednorožcem, to je v pohodě, tím pádem. Já jsem si bral, prasátku Pepu, ale mě jednorožec. A ten je pro štěstí, ten je dobrý. A jako srandičky, já jsem říkal, že jsem zatočila hlava, jak jsem se tady sednul a v pohodě. A nebo jsem viděl jako divně, jaká má, v pohodě, prostě točí se ti hlava, málka. No a při sestupu se tam, nejsme zrovna jsem měl to štěstí, že šel jsem jako šerpa, jsem šel dolů sám, nebo takhle, nikdy nejdeš úplně sám, uh-huh, ale uh-huh. že zrovna prochyč šel se mnou a říkám, hele, proč tady jsou dvě lana stejný jako barvy? A on jako, no, stejný jsou dvě lana, tady nám jedno, že ty jsi škodili. Uh-huh. Říkám, aha, takže jsem se začal jistit i tam, kde jsem se normálně nejistil.
dvě ruce, nebo máš čtyři ruce, když dáš k sobě, mm-hmm. máš čtyři nohy. Mm-hmm. A máš i dvě jako... No právě máš dva hady, ty vole. Kontroloval jsi to, jo, jo, jo. Se na tom líbilo, prostě. Žralok. Ale já jsem český lev, jsem zbaná ovca sama. Žralok taky má dva penisy. No jo, no, hemipenisy. No, tak to je vlastně, čekaj, hemipenisy mají plaz, ale to je jedno. No, takže, to jako byla jediná výhoda, no, tak jsem, od té doby jsem v prdeli, seběh jsem najednou... Ale neoslepl jsi, jenom jako... Fotograficky řečeno clona 0,9. Tu znám. Tak... Malinká ta hloubka ostrosti. Minimální. Dal si to zadničku, ale jenom jednu. Jo. Jo, a tilt shift. Prostě normálně skáte. A prostorově, jakože trefil si takhle věc? Ne, šahal zvedle. A právě když jdeš do bejzu, tak jediný lezení tam jako je takhle. Do dvojky jsem sklesal v pohodě, to je prostě bílá tma, takže to jdeš prostě bez očí, to je jako dobrý. Z dvojky do jedničky to je lezení a slaňování, ale dobrý. A z jedničky do bejzu je nad bejzem takovej. Absolutně, jako by se o tom ani nemuselo mluvit, prostě taky kamínek, musíš se slíst. No a tam byl problém, protože to se leze po šutrech a já jsem najednou neviděl, že jo. A neviděl jsem, jako jestli tam je ten jako chyt, nebo je tam, nebo jak je daleko. A tam nebyl, tak jsem se vlastně nasadal, chytil jsem to lamas, já jsem to po zadku, prostě jako jsem to skočil víceméně, jako prostě jsem se omlátil. Co děláš? Říkám, protože to je bezpečnější, než spadnout neplánovaně. Tak jsem to sešel takhle a... Se bych se až úplně dolů, v domění, kdy se mi to zlepší, nezlepšilo a tak už byly telefony, doktoři a bylo jasný, že jsem prostě oteklý mozek, no. Aj, takže jsi zalítal helikoptérou? Jo, přes celý Nepál. A bylo to hezký? Viděl jsem to dvakrát. Přesně, to jsi měl jakoby dva lety za jeden. No. Přesně, dva v jednom. No, doletěl jsem do nemocnice, že jo, tam vyšetřili úplně všechno prostě. Takže šílená bolest hlavy, špatně vidíš a nevíš úplně přesně, jaký budou následky. Protože tohle může zůstat, to se nemusí vrátit. No to přece, ti právě, to je průser, no. Když se to nevrátí, to máš doživotně třeba, což mě jako trochu vyděsilo. Můj největší strašák byl, aby to nebyl jakoby, ta hypoxie toho očního nervu, protože ten kdyby byl, tak ten je nevratný. No. Prostě jsi hajzlu, tak to tady byla. Byla to jenom normálně útlum těch očních nervů v důsledku toho toku, že to tam jako tlačilo, takže jako fyzikálně bez následků v pohodě. Saturace nahoře 72% po dobu 5 dní. Ty vole. Takže jsem to tak, aby se jako pochopil, jak jsem to přehnal. A doktorka říkala, že by to nemělo mít jako na mozek. Tak tam, když už tam to poškození je roky, tak ono se to už mohlo bez horší, že jo? Alkoholista je v pohodě, říkala jako, že... Přesně, já to vím. Jako v pohodě, tak. A jako, no a přijel jsem domů do nemocnice, hlava pohodě najednou přes bolest, bez bolesti, no a ve tři jsem byl úplně v pohodě. Už večer jsem byl schopný pracovat na počítači na jedno oko teda. A tím, jak odstupoval ten mozek, takže v pohodě. No. A byl jsem tady pak v Čechách, na velkém byly vyšetření v Lexu a udělali mi prostě tu sítnici, všechno. To se málo ví, každý, kdo je nahoře, tak zakrvácí do sítnice, skoro normální, ten mají tak, začne krvát sítnice, většina lidí si toho nevšimne. Ale ten, kdo si všimne, to je takhle, všimneš si, že se něco děje, máš divný užitky takový, jako to znáš, jako když to proměš hodně oči, tak máš takový užitky trošku, tak tam máš jako furt a máš třeba ještě 2-3 týdny, měsíc po návratu domů. Jo. Než se to zase vyčistí od krví, prostě. Tak mi udělá, že to je velmi dobrý, jakože na to, jak jsem byl vysoko, jak jsem byl dlouho a resaturovaný, že to je vlastně dobrý. Moje hlavní oko to praví úplně v pohodě, na levém to bylo lehce. Takže říkají, tak jsme tam jsi v pohodě, jako oči by měly být jako fyzikálně OK, takže to bylo v tom. Dobrý. V tom moc... Tak to je ten příběh z Manaslu, já teďka využiju situace, pojďme trošičku spustit tadyhle. My natáčíme? My celou dobu natáčíme. A já myslím, že si povídám. Ne, my celou dobu natáčíme, já tady toto ještě kousek spustím, jak nám běží čas a posouvá se sluníčko. Tak... Abych tam nebyl úplně jako vypálený, vypečený. Nevadí, že jsme tohleto natočili? Můžu to takhle pustit ven? Já se s tím bez netajím. Jo, takže máme příběh z Manaslu. Ty jsi dobrý, jo? Ty teďka působíš tak těsně uvolněně, ale než jsme začali točit, tak jsi seděl asi jak takhle. A byl jsi takhle na bok, takhle jsi byl a říkal jsi, jak mám sedět. A já jsem říkal, jak chceš, aby bylo pohodlný. A to je úžasný. Pustili se kamery a ty najednou rum a energie se nakopá. Tebe něco bolí. Strašně. Ale když jsem se vrátil z Manaslu, vrátil jsi domů z 8000. Lezl si po ledu, slaňoval si z ledu, čelil si výškový nemoci, sundal ti vrtulník, jo. Přijdeš domů, říkáš si, už to je dobrý, jo. 2 dny jsi doma a dostaneš strašnou chuť na to pivo, jo. Tak jsem si vzal kroxiky prostě a přímo proti nám, my jsme v třetím patře, přímo proti nám sherry bar. Jo, takový prostě, nikdo to nezná, jenom ty, co tam bydlíme, prostě takový má krásný bar, prostě máme tam 10, 12 třeba, jo, tam chodíme 10, 11 tam. A čipsy tam ještě mají, nic.
tak jsem tam šel na tu desítku, že si dám dvě. Střízlivej, odpočinutej, šťastný ze sprchy. Jenomže dole pod náma baráku sídlí doktorka. A jo, to nic, pardon. A ona jako nechala vytřít schody. Já jsem si nevšiml. A ujela mi noha. Ale normálně jsem byl... A něco tady hraje? Jo, to mi chcípla moje kamerka. A už je mrtvá. Už nebude dělat... No, takže si uklouzla na mokrých schodech doma. Byl jsem v té levitující poloze a věděl jsem, že je to... No, řekni, v prdeli? Bylo to v piči prostě. Až tak? Já jsem úplně... Co mám dělat? A spadl jsem. Na hranu schodu? Ležel jsem asi 15 minut na schodě. Fakt? 15 minut, co vím, že to bylo, protože... Jako v bezvědomí nebo jako ne, v bolesti? Vědomý, ale nebyl jsem, telefon mi odletěl z ruky, já jsem začal něco psal samozřejmě. A odjel mi... Nepsal, já jsem sledoval Luďka Boušku na YouTube. Takže ne, to, ale to je to klasický prostě. A odletěl mi Bouška, ty vole, s telefonem tam do rohu. A já jsem si nemohl pro ten telefon doplazit ani, tak jsem tam takhle ležel. A po těch 15 minutách jako jsem byl schopný, kam jo, dobrý, teď jsem si zapasil pro ten telefon, že si jako zavolám Zosce, ať se někde podívat. A říkal jsem si, tak Zuzko, já jsem na cestě do hospody, přijď se na mě podívat. Já ti dám, samozřejmě. Na to Boušku ještě dokoukal. tak jsem dokoukal toho Boušku. A říkám, já jsem asi schopný jako i vstát, tak jsem se odplazil do hospody, tam jsem si lehnul, tam je gauč. Jako léčivý si... pivo? No, a kluci do mě jako říkali, když jsi mi ukázal ten, jako, já jsem zlomený prdel. Já jsem si zlomil normálně ten sval celý. A tak jsem tam ležel a říkám, co s tím, a kluci, my tě oženem. Tak jsem inkasoval a to mě nepiju, já nepiju tvrdý skoro vůbec. Mm-hmm. Ty pana, já si to nepamatuju prostě. Vlastně mě ožel, dali mi anestezii, protože to vydrá nám, bude dobrý. Přišel tom, prdel, ona tam není nic vidět. Říkám, to je nespravedlivý, ale jsem to postavil, jsem se ráno jsem se probudil a Zuzka si mě fotila na hatýho, ne, prostě kam, co děláš, a ona, Míška, sadu. Jsem tak pavian, normálně a celá půlka, a úplně, jako total, to si nevěděl. Jako modrá. Ale celá půlka, celá prdel modrá. A já jsem nemohl normálně nic, zlomený sval prostě, že jo. Kámoš, ale to bolí jak čert. A kámoš doktor říkal, no ty si na to běháš nějaký čas. To asi ne. A říkal, že se s tím nic nedělá, že je na rozpuštění krve, takovýhle věci. No, to se musí odplavit. Říkala, počkej týden, když jsem udělal hematom, jako Zuzka si chodila sám každý den, jako, tam byl velký váleček, tak do velký váleček tlustej a to byl plný prostě ty stražený krve. A s tím jsem žil 8 měsíc a půl po návratu. Jo, a to je vždycky, a dneska to samý, se jsem si zaběhat, šťastný člověk, že jo. A abych stihnul s tebou natáčení, tak jsem sednul na kolo. A já mám speciální kolo. Ale toho si cením, to je velmi pěkné, abys stihl natáčení, výborně. A já mám krásný kolo, že jo. Máš grevla, druhýho grevla, celopéro, vymazlený, prostě nološčím, prostě litáš na tom, jak debil, že jo, s helmou. Když je Zuzka naštvaná, ty seš u nich pusinku, ješ jim štangli a tak. No, no. Jo, jenomže jako v Pardubicích nádraží nesmíš jít na kole, který je vyrobený po roce 90, jo. Jak nemáš po roce 90, tak i kdyby bylo z Decathlonu za 2 litry, tak prostě ho někdo ukradne, prostě jo. Musíš mít kolo, který nechce někdo ukrát. No, no. A my jsme se nastěhovali do bytu, tak tam byl takový soused, prostě přišel. Počkej, já se snažím držet všechny ty odbočky od těch příběhů, ale dobrý, přišel soused, to zvládne, vrátíme se potom ke kmeni. Soused prostě a chlapče, co děláš za práci? A říkám, jako všechno možný, jako a kde to děláš, to možný, jako v Praze. A jak tam jezdíš do Prahy tom vlakem? A jak jezdíš na vlak? A říkám, no musím si snad nějaký kolo, no, nebo budu si muset jít, vůbec jsme tam nově, že jo. Vidíš, já ti dám moje kolo. A dobrý? 90 let, říkal. Výborné? Jezdil jsem na něm 35 let do práce. Hele, je tvoje, tak na něm kolo jezdí. Kolo s příběhem. Mě by mrzlo, kdyby bylo sklepe. Říkám, to je nádherný závodák, jako víš. Říkám, co vám za to dám, prostě, a on nic mi nedáš. A Zuzka mu dala kilo. Říkám, tak to byste propít. To je nápad, já jsem dlouho nebyl na pivu. A šel do toho Sherry baru naproti, že si kdyby byly 4 piva, že jo, za stovku. Uh-huh. Ten čel vedle, ten čel takhle. Výborně, děkuji a teď jako okrok zpátky. A teď jezdím já. Ano, jezdíš na nádraží a jel si a spěchal jsi, aby stihl natáčení houseboatu. Já tam mám, jako, já mám přesně vymazdanou tu cestu na nádraží. Protože když si chci dát ještě kafe, tak to musím dát to 5,5 minuty, jsou to 2 kilometry. A já mám přesně takovou, jako že na městí legií, tam když jsou policajti, tak jedu jako správně, když nejsou policajti, tak to vezmu skrz, ano. Skrz fontánu. Dneska jsem tam neskrz fontánu, byli tam děti. Takhle ti vlajou vlasy dozadu, ženský na tebe mávají, chlapi zvou, je, můžeš jezdit pomalu do bytku. Jo, to jo. Ta správná atmosféra, všechno, úplně to dneska vidím. Přijedal jsem auto. Ano.
A pak ho jedu, a on mě dojíždí. To auto? Myšku, a on zatáčí, takže jsem ho předjel, až jsem ho jednou předjel. No, úžasný. A on mě dojíždí. Tam kruž se nahýbá, odjišťuje, zpadání? Ne, a tam byl přechod. A zachránila ženská. Jej přednost nedal, on musel. Jo, tak ty jsi sejmul a jel si dál. A teď dostáváme se, bacha, dostáváme se do esíčka, kde já mám přesně vymyšlený, ale každý ten šlap musí být přesný. Jo. Dáš 2,5 šlapu, pak uděláš bunny hop, vyskočíš na tom starém kole na ostrově, kde chodí jako chodci. Bunny hop, jo, byl ten výraz. No, to je bunny takový, to, že jako vyskočíš. Bunny hop, dobrý, jasně, ano. Seskočím na asfalt a udáš ho ještě jednou na obrubák. To staneš se mezi obrubák a mezi zmrzlináře a cyklostezku, projedeš a najednou seš tam dřív než to auto. A cestou si vezmeš vanilkovou? To cashby. Ty máš taky vanilkovou. A v tu chvíli, ano? Já jako jedu tím vzduchem, ano? Jsem ve vzduchu. Udělal si bunny hop. Udělal jsem bunny. Dopadnul jsem na tu zem. Všechno správně. Do týho můžu kouřit. A tu chvíli, jo, váha. A najednou jsem zjistil, že z levých řídítek se stal mikrofon. Aj! Jako na koťáka, víš? A šel jsi slehnout? Jo. Fakt? Tak, asi sekunda a půl jsem jel, ale jako plochá dráha. Byl čím dál tím horší. Já dívám se na loket, jak se to tváří. Svět se zastavil, ty vole. A já jsem v hajzlu. Hele, zde mě štybar nepadá tak dobře jako já, ale ta levá ruka a teďka výplet, že jo, takže prsty mizí ve výpletu, takže jsem vřu v pět, takže jsem bohnul všechny ty. A duch, a teďka jsem šel na zádech počítač, dvě kamery, všechno, že jo. Teďka, jak jsem šel na záda, tak bunny hop udělalo to kolo na mě. Ano, ano. Krmelec, a takhle jsme se rotovali a skončil jsem tak roztražený. Krásný. Vlak jde za 4 minuty, tak jsem to popad, že to dojedu na jednom řídítku. Jenomže to nešlo, protože mi to tak strašně začalo bolet. Adrenalin, že jo, tak jsem to prostě nějak jako odvlál. Vlak měl naštěstí 7 minut zpoždění, takže jsem stihl ještě i to kafe. A teď jsem si do toho vlaku sednul. A teďka ten adrenalin už jako se uklidnil a jsem si dopil kávu. Říkám, to bude dobrý, že jo, tady krev, tady se dřenej, no dobrý, no. Tak co se mi tak mohlo stát, nevohnu palet, to se pohne později. A najednou, ty vole, já mám prostě naražený stehno jako svině. Stehno? No stehno, kyčel, a jako všechno, no. Dobrý. Ještě jsem dal kalhoty, trochu se bojím, ale to nebude tak hrozný, ale bude to modrý. Zase, a dá tak se s nima hýbat? Jakože kdyby to, když s nima nešlo hýbat, tak by přischli jako v krvi se strupem. Ale jestli s nima nehýbat, tak tam krev jako není. Krev tam není, tak super, tak to je dobrý, tak to je dobrý. Ale vůbec, jako, já bych to strašně chtěl jít ve slow motion, ale to prostě, ty kamery nejsou ve slow motion, co jsou pouliční. Ale třeba někdo, víš, podél ulice, je Juračka, ten se zazbije hubu. Krásně, třeba to bude časem na Facebooku. A podobně, no. To nebylo s kolem, to bylo s autem, já jsem šel vyzvednout Miroslava Náplavu, našeho kamaráda. Ano, zdá, Mirku, zdraví na nejslavnější český kávopič, jak on sám o sobě říká. Ano. Tak přijel kávopič, dali jsme si kávičku v Pardubicích na nádraží, jeli jsme za panem a fotografem Havlem do Tutnova. O, veliká věc, krásná. Já, že budu řídit auto, že pojedeme rodinným vozem. Tak my stoupil na nádraží, dali jsme si kávičku, došli jsme na nádraží a tam nebylo moje auto. Já říkám, tady je moje auto. On tady není, říkám, já vidím, mě ho ukradli. A on říká, Náplava, klasika, že jo. Na poměrci parkuješ a tak. Říkám, já nejsem debil prostě a není mi jako tady 70. Já prostě vím, kde jsem parkoval. A najednou tak koukám všude kolem sebe a najednou vidím, jak moje auto odjíždí. Aha. Takže čorka, že jo, jasný. A já jsem startoval, běžel jsem za tím autem. A to zabiješ toho chlapa, že jo? Na auto se nešáhá, na ženskou taky ne. Já ho zabiju prostě, takže doběhnu, otevřu dveře a už jsem to přesně viděl. Vyndám, než se s tím nezpamatovat, leží na zemi zaklečený a jedem, ulevo, aktivat. Tak jsem běžel tomu autu, zadal jsem tu kliku a ono to nešlo. Říkám, on tady zase tam zamknul! Koukám dovnitř, tam nikdo nebyl. Jo, dobrý. A to jsem právě, to se mi vyplatilo, koukám mi tam na policii, tak mi to jako přihrál to video nenápadně. Normálně, já jsem to nezabrzdil, nedal jsem tam rychlost, že jak jsem se těšil na to kafe s Miroslavem. A tam je milimetrový sklon. A fakt se to rozjelo vlastně až když si přicházel. Ne, to už dalo vlastně asi o minutu před náma. Ale ono to projelo způsobně mezi sloupkama. Dobře vychovaný auto. Odbočilo to na nádraží, jako autobusový, tam se nesmí, tam je zákaz vjezdu, to bylo nepochopil ten obťák sám. Bylo tam krásně vidět, jak řidič trolejbusu počkal, dal mi přednost, odjel dál. Prostě. Hele, já jsem tě sem natáhl kvůli tomu, že máš druhou nádhernou bychli. Úplně úžasnou. To je to krásná kniha. Můžu si tuknout. Na zdraví. Čau. Ostrovy Atlantiku,
očima extrémního fotografa. Mm-hmm. Tak jsem to trošku odřel. Já jsem to měl na těch zádech, jak jsem letěl, a tady je to trošku odřený. Počkej, takže tohle to jsou knihy, které s tebou dneska udělali salto. Jo, na tom koleno, na tom starém bajku. Pojď udělat soutěž o knížku. Tak ne. Počkej, nevážně. Můžeš jednu dát jako soutěž. To je knížka s příběhem. Juračkovská kniha, která absolvovala jeho životní kotrmelec. Jeden ze všech. Poškrábanou, dobře. Budeme poškrábat. Vidíš, se nepoškrábala. Jo, a vidím to. Nositelka příběhu aspoň, to je dobrý. Tak, moment, ale teďka oficiálně. U mě na kanálu není skrytá reklama, ne, my to řekneme rovnou. Kupte si to. Jo, prosím. Kupte si to, proč jste si to ještě nekoupili? Kupte si to. Je to levnější než 5 kg. Nebo řekněte, že byste chtěli, aby vám to někdo dal. Proč to ještě nemáte jako dárek? Píše tam o mě, to je nejzajímavější kapitola. Jo, o tebe tam píšu docela do člověče. Náplava to krotil, protože jsem tam psal o Šekotnovi. A jo? Vy, kde víte, tak Šekotn, že slavný kolárník Petr mi právě jeho příběh, zatím jsem ho pili, protože Šekotn je zároveň whisky. Proto jsme tam jako nakonec nedali, aby to nebylo moc o alkoholu. No. Takže je to... A je to whisky, která se u nás člověče už skoro neprodává. Já jsem chtěl tohle koupit a nebyla. Nemo. Takže tady vlastně ani neděláme reklamu na chlast, což je tím pádem zcela v pořádku. Tady mi padl zrák na větu o sexu, samozřejmě. Takže jsou tam i jako lehtivé historky? Hele, ty jsme taky trošku proč jsou. No, výborně. Ale není jich mnoho. Takže sex tam je, drogy jako alkohol tam trošičku taky je. Rock and roll, krev je tam. Krev tam je, jsou tam nemocné, já tam nejsem nemocný, tam jsem vlastně furt v pohodě. Děti jsou tam nemocné. A ty tam jenom těch dětí, tam je to jako na konci. Je tam hlavně sopka, že jo, láva, erupce. Tam se ti povedlo úžasné jako natáčení. Když na Islandu vybuchla ta sopka, jak se jmenovala? Geldingandalgus. Ano. Tak se ti povedlo natočit naprosto fenomenální záběry. Děkuji. To je úplně úžasný. Děkuji, no. Řekni k tomu něco, jako jenom koho jsi tam potkal, nebo jak jsi to točil. Přišel jsem o dron, hořelo to všechno, ale na poslední vteřinu jsem to získal. Něco takového. To je přesně to. Teďka jsi to pomenoval. Hele, já jsem tam byl prostě u té lávy, že jo. Myslíš si, že má 12 stupňů, ona má víc. Uh-huh. Hoří ti obočí prostě. Stojíš bezprostředně u té lávy tedy? Hele, tak jak jsme od sebe, ne. Aha. Ale takhle ten metr a půl, jo, 2 metry. Tam, kde je kamera, tam... Takhle. Tam, já tady takhle udělám prstem jako... A to se nedá dřevu, to seš tam jako fakt jako za 30 sekund, minutu, foťák tam necháš 2 minuty, běžíš pro ně a je to špatně, jako jo. A prostě, tak jako si fotíš to, jo, a vedle tebe je týpek, prostě v noci, už to bylo půlnoci, jo. A týpek a prostě tam vybavený, jako, jak jsme dali se v řeči, že jo, taky jako, že točí a YouTube, Já jsem nevěděl, že ho sledu, jsem zjistil doma, že jo. Jo, vlastně. Jo. A co tady za drona? Říkám, mám tady FPVčko, mám tady, že jo, Miniho, mám tady Fantoma 4 Pročko. Jo, to máš dobrý, to je dobrý, jo. A ty mám Amikor Pro 3x. Říkám, 3x, dobrý, jako se spojí s tady náhodou. No, ten Pro 3, to mi to skončí v té lávě. Říkám, proč ho utopíš v lávě? Jsi jako včerejší, nebo co? Však počkej na YouTube za týden, to uvidíš, neděli, jestli večer to tam bude. Jsem otevřel děje večer YouTube, že jo, otevřu to tam. Říkám, je to on, to je ten švýcarský deb, že půl milionu sledujících, výborný, vynikající videa. Titulek, byl jsem u té sopky a sežrala mi drona. Jasně. Milion zhlédnutí druhý den. A už to jelo, že? Aha. Já jsem se vrátil domů, že jo, za televize Nova, že jo, tam mám vlastní pořad, že jo, magazín Víkend, volám Vladimírovi Koubovi. Petrova divočina, ať to zazínko, dívejte se, dělá to hezky, je to parádní. Volám Vladimírovi Koubovi, že jo, šéf redaktor zahraničních těch zpravodajství a Víkendu. Kámo, Vladimíre, jsem zpátky, mám to natočení, můžu to střihnout a můžu to běžet třeba za týden, dokážu to. Jo, to je super, jenom mi do titulku rychle řekni, jenom do studia, ať to tam řekneme, kolik jsem to byl dronu. Říkám, žádné. Tak zničil to aspoň ten jeden dron, říkám. Tak jako bylo to, tohle já jsem říkal tak, abych o to nepřišel, dět, to je technika. A měl jsi to dovolení to tam zničit, říkám, jo, to já jsem měl pojištěný, že když to tam utopím, tak se nic neděje, to jsou jako vyřazený kusy. Ty jsi vůj. Ty jsi takovej vůj. Pak jdeš ty scény, když tam máš ty místňáky, oni mají výborný pojistky na ty drony, jo? A stavuje se to mimo jiné i na lávu. Když topíš drona a máš záznam z toho ze země, že utopil v lávě, tak ji dají novej. Aha. Ale každý jde a všichni jeli na schvál, aby měli ty dramatický závěry. To jsou makra, teď jako. No jasně, ale tak, takový tak se to zachrtá, pak třeba plamen a konec. To je úplně zbytečný. No jasně. Ty nepotřebuješ být blíž než 10 metrů. Jo, a 10 metrů vzduch ti udělá takovou... Kolik má zhlédnutí tvoje video z Islandu? No,
jednotky desítek tisíc, něco takového. Ale to video je úžasný přitom. Jo, jo. To si dejte. Možná méně. Počkej, já se tady dívám přesně do kamery, jako na Facebook, jo, sledu, no. Jak jsem jako nekonkurenční. Dejte si YouTube Petra Jana Juračky, kromě toho, že tam má spoustu dalších jako úžasných, nádherných videí, děkuji. Tak si rozhodně dejte Island. Stojí to za vidění, je to parádní. Odebírejte ho. Děkuji. No, snažil jsem se, jo. Mm-hmm. Vyhrál jsem si nějakou soutěž. No, jedeme. Nervuzu vlastně, no. Nervuzu jsem s ním vyhrál. Jako celá prestižní. Ale to je se sakra prestižní. Jako jo, no, ale kdyby tam ten druhý topil, tak jsem měl jako... Ale tak já si myslím, že ono je dobré, když se člověk alespoň trochu snaží zůstávat jako v intencích pravdy. Jako přifouknout, to dobře, to já, jako... Nikdy. Já no, právě teď ti nahrávám, protože znám takovou tu situaci, jak jsem s tebou něco prožil, pak to poslouchám, jak to říkáš na pódiu a říkám si, fakt, to je ta samá historka. Yeah, a vlastně, a tady boty tam jsou správně a jako, hele, můžu říct, že pro mě tvůj způsob vyprávění je plně akceptovatelný. Jo, že protože ty nelžeš, já věřím, že se na tom kole doopravdy spadl a i že sám měl dojem, že na něm rotuješ a to, že ostatní ostatní zvenku říkali, je tam nějaký pán uklouzl a spadlo mu kolo. To jako je druhá věc, ale ty jsi to tak prožil. Ke mně šel chlápek, no a jestli jsem živý. A chtěl tě pokousat. Ne, pardon. Ne. A těch 12 nádherných zdravotních sestříček v těch bikinách a s deštíčkama, které poklekly, začaly tě zachraňovat a ty řekl, ne, jsem ženatý muž. Stal si a odkulhal si. No je to jasné. To přesně bylo, já jasně, že jo. Ale ne, já nikdy ne, vůbec. Mně se hrozně líbí jedna věc. Já, víš, tím, že ty tam třeba ten, i náplav jsem vždycky říká, jako zajímavé, a to vám řeknu, to bylo opravdu, ne. Vy prostě nejste tak vnímavý. Ne, ale počkej, Petře, to je ale fakt, moment, počkej, ale já to fakt beru, že ty jsi to tak prožil. Já to tak opravdu beru, proto znovu opakuju. Mně se líbí tvoje příběhy, vždycky říkám, to je Juračkovi, na to musíte brát jinak, ale líbí se mi tvoje příběhy a vím, že nelžeš. Teda, počkej, cože, tady... No to ale je... Ne, velmi oceňuji, že tam máš záložku. Sladěno, ale sladěno. Jo, a navíc já mám strašně rád modrou barvu, takže modrá je úplně výborně. Oranžové záložky, tyka mám modrou a chtěl bych bílou na tu další. A ty teďka vyrábíš velký film, bude veliký film, Juračka bude v kinech, bude to do 18 nepřístupný a možná to celý zakážu. No, to bylo tak. Nesmím o něm moc mluvit, protože to vlastně ještě není moc udělaného. Vlastně toho udělám dost. A je udělaný. Měl to být jako koncept extrémního fotografa. To znamená ty příběhy tvoje, které ty po světě zažíváš, fotíš, točíš. A to je vždycky o fotce. Měl by to být příběh čtyřech jako brutálních fotek, pěti, to ještě nevíme, který mám jako vymyšlený a jsou to fotky, které si neuděláš jako takhle. Jasně. Jsou to fotky, za kterýma musíš jít. Tady v té knížce jedna z těch fotek je a to je vlastně malinká v Irsku, kde jsem se potápěl na nádech s divokým delfínem a ta fotka. Fotka tady je a hledám ji taky. To je George Harbus, tady si můžu takhle, to je můj guru, učitel podvodní fotografie, který mě přivedl k malinký a to je ona, to je malinká, takhle. Jo. Tak to je malinká a to je první z těch fotek, která už je udělaná. Ta druhá, pardon, jedna je ze Šumavy, ta je z 15 000 let starého roztoče, který 15 000 let čekal, až já ho objevím prostě v sediment, vyfotím. To je úžasný. Tak objevil ho můj kamarád, já jsem ho nafotil. A my jsme byli spolu. Jo. A to je no, u toho mikroskopu. Každopádně tak to je druhá fotka, třetí by měla být selfiečko z 8000, ale ne selfiečko, ale znáš ten můj styl, takže vymyšlený. Jasně, neprozradím nic, vím, líbí se mi to. A jde to dál. A jsou tam takové jako věci, které prostě jako na sebe navazují. Jedna kapitola by měla být z Afriky, to je taky absolutní úlet. Ale tím, že rozhodli jsme se to udělat po částech, aby se i nějaký tam nějaký progres, abychom se to jako i zlepšovali v tom, jak se to dělá, ale se to všechno nenatočilo a pak to nebylo všechno stejný. Uh-huh. Takže to vlastně dělám, každá ta kapitola je jiná, jako úplně, jako jiný místo, úplně jiný časový rámec, všechno jinak, takže ten vlastně budeš v tom, tak jak já jsem tady roztěkaný, když mluvím o něčem, tak byl roztěkaný ten film, aby to bylo autentický. No. Ty vodo. A těším se na to. Bude to strašná darda. Máš úžasné fotky, mám strašně na tvoje fotky, rád poslouchám tvoje vyprávění. I těch příběhů, co jsem zažil s tebou, i těch, co jsem nezažil s tebou a přemýšlím, jak byly doopravdy. Já vím. Vždycky náplava. Ale mě se... A Zuzka moje má prostě potřebu vždycky uvádět věci na pravou míru. Přesně, kdyby to nekazili pravdou ty příběhy, tak to mohlo být mnohem lepší. Zkreslený ženský vidění světa, v kterém není ani trocha romantiky, ani trocha nadhledu, je to prostě úplně obyčejný ženský vidění. Prostě... Kamaráde, romantiku, já ti mnohokrát děkuji za toto povídání. Tak jo. Ty máš moje studenou ruku, ukaž to.
Mě se odkryvila. Jak se říká, že chlapi mají vždycky krev jenom na jednom místě těla, tak ty to máš na té zadnici, okay, která je naražena. A je možné, že se tam v tom těle něco zase děje. Když jsme šli do toho, byl kemp dvojky na Manáslu. No, no. To byla prča. Víš, jaký to je, když máš injekci do zubů? Začalo to tím, kamera na helmě dělá, že nemá zvuk, a zrovna teď nevadí. Dáme náhradní kartu, jsem připraven, že jo, bez sněhu micro SD karta, vynikající věc. Sundáš jednu rukavici, sundáš druhou rukavici, že jo, dýbama se to tak, ty vole, v těch prstech vůbec nemám jako cit, ale vůbec, jo, a tak už jsem takhle mluvil. Říkám, šel na článenou Mary, říkám, Mary, jako já mám studenou ruku, necítím jí. A ona, pojď sem, sundala mi snuba a vložila mou ruku pod její tričko. Jsou jediné okolnosti, kterých já jsem ochoten si šáhnout. Jinak jako odmítáš, samozřejmě. A za to okolo si chci šáhnout, ani se necítit, to byla jako to. Ta mi to ozřála v meziprsí, vyndala mi ruku a říkala, už to asi dobrý, nějakám, jo, díky. No, to jsi nějaká, to asi nějak blbě, to je v pohodě. Zvrátila mi snubák a šla pryč. Jo. Kam dobrý, tak jsem měl tu kartu a najednou... Hele, ale to se nemůžeš divit, že pak máš jako 90 klidovou tepovku, pokud zažíváš v horách takovýhle věci, kdyby se to taky jako jen tak nezastavilo to srdce. No, ale teďka. Půlka ksichtu, má víčko spadlo, koupé, takhle, a zuby necítíš, a říkám, ajajajajaj, to nechceš, no. Až ta tráva, to je, kam, hele, asi, jako ještě nemám věk na mrtvičku, ne, a normálně lokální hypoxie, jo, že utažený hruďák, já jsem z toho srandu za hodinu už, protože uvolnil jsem hrudák, rozdechal jsem se a už se to životě nestalo, takže jestli jsem třeba jsem se týkal, tak blbě sednul a odkryl jsem si ruce třeba, jo. Možný. Jo, dobrý, no. Největší odkrvení mýho života bylo v letadle ze Sydney do Dubaje. Jsem... Lehce, no to už je jedno. Prostě jsem pak týden chodil takhle. Já už jdu pryč. Ne, výborný Petře, dík, čau. Díky, že jste se dívali až do konce, díky za případný like anebo odběr a své podporovatele Patreony zvu ještě na bonusové video s Petrem Janem Juračkou, které je o tom, jak fotit a které je jenom pro ně k vidění na platformě www.patreon.com/Petr Horký. Ahoj, čau, šťastné cesty.